Dobrý den, tak dneska je 8.8. a my jsme teda pozdě vstali a taky se trošku zatáhlo a trošku nám prší. A tatínek říkal, že to je úplně nejlepší potom se koupat, že tak se najímá, jdeme na pláž. Ale sprchlo teda asi tak půl minuty a celkem nic se neděje. No jo. A tady jdou lidi na pláž. No, tady je zataženo, tyhle jdou na pláž, těm je to jedno. To je nejlepší, prosím. Chce koupat, jo. Jo. Protože si může hrát v dešti, ve vodě. No. No, Štonda z toho má takovou radost, že si vzal prostě tady snídani na schody a kouká, jak prší. No. Tak uvidíme, co dneska prožijeme. Dneska je takový úplně totálně línej den. Nic se jako neděje, jak pršelo, tak všichni zmizeli, všechno se vylidnilo. No, ale zrovna tady nějaký varaždinský pánové zapadli, když asi sundavali jet do moře. Tak to tady Tony teď řeší. Furt se tak něco jako tady odehrává, ale vlastně nic. Jako pomalu odchází mraky a za chvilku už bude zase hic. Tak jak by se vám líbil, Tony zase jako buker zpátky. To sluší mu to. Už tam má dvě čepice vnitř, to je moje staré čepice, to je ponoby. Čekaj, no. Jo? Jo. Jak jsem bráchovi, to nám dal znovu tu čepici. Aby ono udělala se, ono kůzlo. Jo. No tady mladý pán, ten by hnedka ten by šel na Booking hned, by něco prodával. Jinak tady bydlíme, ale jenom tady v jedné části. No, takže tak. No a Ty bys tady hnedka prodával výlety, viď? A lodě. A my pořád chceme řešit, či je ta druhá část. No, někoho od dědy, nějaký od pratety, prastrejdy, někoho. Co, prodával bys výlety, lodě tady? Jo? Zmrzlina, pohoda. Jdem na paddleboard. A my se jdem projet na paddleboard. Ale tam nemůžu natáčet, že? No, tak. Já vem si ten plovák ještě. Ale teď ho nepotřebuju. No a my jsme zase zabili dnešní den, prostě tady jako u nás v bazénku. Děti si tady vyhrajou, jak blázni, pohoda. A já jsem se pořád ještě kamarádů nezeptala, jestli je můžu natáčet jako na YouTube, takže tady zase nejsou, tady je náš chlapeček. A tamhle je jako rodina Celanka, prostě tam si povídají. Tam je Tony, máma tam byla, jeho brácha. Tonda si tady našel nějakou kamarádku Manuelu. Já si pamatuju na seriál Manuela, strašně se mi líbil. Pamatuje ten na TV premiéra. Chtěla jsem mít takový vlasy, jako měla Manuela. Takže tady se to tak v poklidu dneska opravdu jako žije. Zabíjí se čas v podstatě, ale vlastně tak jako krásně. Takže zítra asi pojedeme na loď. Uvidíme, ještě to Tony zjistí. Chtěla jsem dneska večer do Trogíru, to se nám nějak, pak se to nějak nechtělo tady, tak uvidíme. Děti se tady kamarádí. Manuel. Tonda má Manuelu. Je, ale isto bude i slučaj. Kecá, tamhle se kecá. Prostě jako u nás na návsi, no. Tamo je uvijek. A tady turisti šétají. Ještě takhle se chytají ryby na takovýhle. Jesi razumio? Co to je? Bambus nebo rákos? Nebo co to je rákos? Evo, ajde. Ajmo, idemo kući. A čekaj, Roko,
A teď se hraje na honěnou. Tony prostě umí blbnout s dětma, no. Tomu jde, dobře. Hotový. Tak, zakončujeme den. Tady na schodech. Tony tady jako utíká před každým. Teď už zakončí den. Co bude zítra? Ahoj. Co bude zítra? Nevím, co mě donutí. No, uvidíme, asi poplujeme trošku, lodičko nechám. Tak dáme lodičku? No, je to možný. Tak to musíme ale naplánovat. Staneme a uvidíme. Jo. Tady to žije. Ježíš, já tam zase tu ruku. Pořád lidi chodí tam zpátky. Takže dobrou noc a zítra uvidíme.